Což nejsou taky ty nejlepší křichtíky, co dělal na začátku. Máma. Co zaskočilo, Maty? To by nechutná banán. Matiček má poprvé banán. Zemíná Nešku. A ty by. Potřebuji tu misku, dnes také nedám tu ruku, já musím dávat další misku. A ty chci. Ty ne, ty teď nebudeš fotit, teď tata nahrává video. Banán ti nechutná, Matýsku. Jo. Banán ne. Si nestrkím prostě do té ruky, kterou držím ten foťák. Snad děláš srandu. Jízlu. Banán, už to moc nemáš, to bylo jenom na ochutnání. Ne? No. Tak pod něj poslední si dej matičku. Tady, jsem si tak pracně tady přes sedníček dělala ten banán. Tady mračí? Kdo si to tady mračí? Co? Kdo si to tady mračí? Co?